Takže čau lidi, my jsme se po té dlouhé době neviděli a co máš ty pusa? Dělej na tu kameru. Přesně, dobrý, stoj a teď můžeš na tu kameru. Dobrý. Takže dneska přijde ten nejlepší díl vašeho života. Klidně koukejte i s maminkama, s tatínkama. Nasměje se u toho celá. Tohle to mi opravdu chybělo. No, ty krásu, to jsem mohl čekat. Kurva. No, konečně. Nasmějete se u toho celá rodina. Budeme dělat takový kravinky, že se z toho celá rodina nasměje. Věřte mi, zkuste se na to dívat s rodičema. Vali! Netabdu. No tak já na první kravinku. Dělej! Co prdele? Já tě ale lidi, my tady převáváme na jednou fajn. Ento tady bráška mě chce zabít, protože kousím. Stand. Ukážu vám něco vážně odporného. Oh my god! Objednejte si tento sliz nyní za jen 25 korun. Levné a máte v tom svítícího... Je v tom svítící mimozemšťan. Objednejte si tento, zavolejte na mobil na číslo 9983232. Zapamatujte si to. Zapište si to a napište si 993832. Je to velmi super sliz. A není to jen obyčejný sliz. Svítí totiž ve tmě. Ale pak potom... Fuj. Právě si to objednejte. Akorát jste si zapsali... No, tohle tě bude... A to já jsem jedna si toho dneska měla. Jak mám pustit to být ten pás, ale to no. Pojď! Tak lidi, abych se ukončil bez mojí šestřičky. Šla se někam vychcat, někam do křoví a právě tam na ní čumí nějaký cigán a křičí: a čo ty kameruješ, ty buzera, choda piči. Toto akorát kričí. Takže mějte se krásně, dejte básně, like, odběr, komentář. Kdyby se vám nelíbilo, dislike a čus.